Tak čau čau LEGO fanoušci, vítejte u další recenze, a to konkrétně od LEGO Technics. A je to Ford GT, navržen naším českým návrhářem, jedinej návrhář, co se týče LEGO. Jako myslím toho, co je normálně v Dánsku. Takže pro nás jedinej a tohleto je přímo od něj. Určitě si pamatujete, nebo někde jste zaslechli, jak měl podepisovačku na tom chodově teďkonc, jak vlastně, když to vycházelo. Bohužel, já jsem v tu dobu byl v práci, nemohl jsem se tam zastavit, což mě teda docela štve, ale co se dá dělat, no. Takže tady z přední strany vidíme samotný Ford. Tady máme i logo Fordu. Že je to 18 plus, číslo se tu 42154 a počet dílku 1466. Hele, za mě ta stavba, natož, že je to Technics, je to takhle velký, tak za mě stavba byla úplně v pohodě. Občas ty byla lepší stavba, jak ty menší modely. Tady pak zezadu, tak vidíme krásný pohled na zadek auta. Vidíme tady jakoby světla, ty výfuky, křídlo, má to dost funkcí, takže za mě paráda. Tady pak máme rozměry, máme na dílku 39 cm, na výšku 9 cm. Tady pak máme nějaké ty údaje o autě, maximálka 348 v hodině, 660 koní a 3,5 litrový EcoBoost V6 Engine. Tady pak máme krásně ten model, za ním reálný auto, což vypadá hodně dobře. A tady pak máme taky reálnou fotku auta. Myslel jsem, že to bude to starší GTčko, je to to novější, ale co se dá dělat, no? Tady pak máme kolo 1:1, tady nějaký ten detail na předek auta a logo LEGO. Tady z druhé strany pak máme různý ty povídání, to nás nikoho nezajímá. Tady máme z boku pak výřez zadní části, Ford a LEGO. Tady máme ještě originální licenční štítek od Fordu. Tak a tady pak máme opět napsané všechny specifikace. Tady to máme i v češtině. 3,5 litrový šestiválcový motor EcoBoost. A zde pak máme maximálky zase. Takže to je všechno ke krabici. My se mrkneme na manuál teda. Manuál jako docela pěkná knížička. Pěkně tlustá. Máme tady i docela dost jakoby specifikací, nějaký ty fotky toho auta. Tady můžeme vidět předek z modelu, tady předek v reálu, můžete porovnat. Za mě se fakt povedlo a vypadá to hodně dobře. Tady pak máme různé funkce toho auta. Tady máme první vlastně, že máme páčku na to křídlo, můžeme zvedat křídlo. Tady potom, když zvedneme přední kapotu, tak tady vidíme mechanismus na otáčení kol, na zatáčení, a zde máme zase ten náš klasický bílej motor, vidět pěkně s pístama, jako je to u všech velkých modelů. Tady pak máme nějaký to povídání přímo o tom autě. Máme tu i fotky, právě jsem myslel, že to bude tady to starší auto z toho 1966, ale bohužel máme to ten novější typ. Za mě by se mi určitě líbil model tady toho staršího více. Tady pak máme ještě další fotky, jak to pokračovalo. Můžem tady vidět krásně celý vývoj toho Fordu. Tady už máme designéra. Zde pak máme další nějaký fotky toho auta a už nám začíná
samotný manuál. Bylo to teda na 5 pytlů, což bylo úplně v pohodě. Samozřejmě tady pak vidíme celou tu stavbu. Čára postupu ve stylu ozubeného kolečka, což je taky docela v pohodě. Pak tady to prolistuju ještě nakonec. Tak. Tady už pak máme soupis všech dílků. A tady pak máme uCloud Wind, že můžete načíst QR kód a dát LEGO feedback, jak se vám to stavělo, co byste tam zlepšili a takovýhle. Tak, a tady pak máme ještě takhle pěkně oficiální licenční produkt Ford. Takže za mě super, stavění bylo úplně na pohodu. Tady pak máme nálepky, můžete vidět, že jich bylo docela dost, ale tak na takovýhle model je to úplně v pohodě. Bývá víc modelů na menší, teda víc nálepek na menším modelu, takže tady to za mě úplně v pohodě. K 20, 27, 30 nejist. To ani ne, nějakých 25, 27 nálepek, což bylo docela v pohodě. Já některý tady ty malinký, ty se lepily docela blbě, teda nakonec ani na tom modelu pořádně nejsou vidět, nebo jakoby nevšimnete si těch nálepek, takže jako za mě eventuálně tam nemuseli být, ale smysl pro detail, takže pár nálepek tam máme. Tak a my se jdeme vrhnout na samotný model. Ten už máme tady, plný svý kráse. A co na něj říkáte? Za mě vypadá fakt hodně dobře. Jako. Máme teda i odpružení. Máme tam udělaný tlumiče, že se nám krásně pruží. Zde pak můžeme právě vidět tu první funkci. Že zvedneme takhle tu kapotu. A když zatočíme, tak vidíme tady pěkně ty ozubený kola, jak pracujou. Zde pak máme samotný to zatáčení. Líbí se mi, jak je to všechno otevřený. Ke všem funkcím se hezky dostaneš. Tady pak máme dveře, je takhle vyklopíš a zvedají se takhle nahoru. Můžeme tady vidět takhle mechanismus. Pak je zase zavřem. Na druhé straně to samý. Zde pak, když otevřem dveře, tak tady můžete všimnout ty páčky tady. Doufám, že bude na kameře vidět. Tady máme tu páčku a když se podíváš na zadní křídlo, tak ji takhle zvedáš. Za mě parádní funkce. Pardon. Něco krásně přidaného navíc a za mě paráda. Akorát teda občas se blbě jakoby vysouvá, že se trošku tam šlehne, ale tak není to nic nějak hroznýho. Tak já tady ještě upravím kosku, jsem schodil. Teda jestli se mi to podaří. To kam na... Jo, tady je. Akorát pár neduhů tam teda je, to si pak povíme. No ale tak. To už přestává být vtipné. Tam nejde ani otevřít dveře už. Jo. Jo, nejdou, protože tam je seklá ten dílek. Tak, pojď. Tak, prostě hele, nějak ho tam přicvaknu, teď to nebudu řešit, jestli bude rovně nebo ne, prdím na to. Tak, jak jsem říkal, tady ta funkce teda občas se zasekne, ale není to nějak nic hroznýho.
Když máš vysunutý to křídlo, tak si ho můžeš i takhle naklápět. Takže za mě taky super. Potom další funkce tak je, že můžeme tady otevřít takhle ten kufr a tady to nový připojování těch předělů jakoby u toho okna, tak je strašný odpad jako za mě. To já vám ještě ukážu proč. Tady pak takhle krásně můžeme vidět ten motor. Když točíme kolama, tak se nám tam hejbou pěkně ty písty. Tady bych ocenil třeba dílek se světlem, to by bylo super. Ale bohužel máme to tam bez světla. Nevím proč, když v tom Batmobilu to bylo a ten model byl levnější než tohleto. Nevím, mohla tam být, aspoň vzadu ten dílek určitě mohl být. Tady pak vidíme ty tlumiče, to už jsme si ukazovali. A co se týče tady těch předělů, tak za mě blbě to vemeš a hned to takhle vyjede. Pak to tam musíš nasazovat různě, aby se strefil, protože tady to je udělané jenom na ten hřebíček, takže si tam musíš ještě podržet. A tady to samý. Tady ty předěly, co teď nově udělali, a můžeme vidět, že to hned vyjíždí. Tak za mě jsou docela nešťastný teda. Protože se kolikrát se ti stane, jo, musíš to brát tady za ten zadek. Kolikrát se ti stane, že to vemeš tady a prostě ti to vylítne. Za mě je to takový nešťastný řešení, ale dá se to překousnout. Tady pak máme speciální dílky na světla. Máme tady nějakou tu nálepku, jak můžete vidět. Tady máme nálepku Fordu. Zde máme pak takovou tu karbonovou, jakoby tu mřížku nálepku. Potom tady máme čistě dílky. Zde máme zase nálepku. Tady je nálepka. Tady ty dva dílky a to křídlo. Tak to je taky nálepka, tady ty dvě. Pak samozřejmě nálepky máme tady zezadu a ten zadek, musím říct, že vypadá fakt dobře. Když pak sklopíme to křídlo, tak máme tady takhle mezeru krásně, máme tady světla, tady máme nálepku, tady ten dílek, to GT, to je printovaný, jinak tady máme zase opět nálepky. Tak. Pak si to ukážeme teda zevnitřku. No. A už se nám to tady rozpadá. Je to prostě fakt auto na vystavení, no. Není to na nějaký běžný používání. Že byste s tím fakt hodně pracovali, tak ono ty dílky tam pak nějak moc nefungujou. Tady můžeme vidět teda zevnitřku to auto. Máme tam volant, zase nálepka Ford GT, potom vzadu tak máme ještě nálepky na palubce, nějaký ty informace. A jak říkám, no, za mě super auto, jenom ho fakt musíš mít prostě na výstavě, není to na nějaký celodenní ježdění nebo hraní s tím, je to prostě čistě výstavkový. Ale jako funkce ty fungujou, to je úplně v pohodě. Jenom bohužel je to prostě výstavní a je to tak nějak akorát takhle na ukázku, že prostě máš tam ty funkce, ale v reálu je skoro vůbec nevyužiješ. Tak, to za mě byla recenze tady toho Fordu. Napište když tak do komentáře, co si o tom myslíte, jak se vám líbí. A popřípadně, pokud se ti líbilo video, dej like, odběr, budu jedině rád. Takže já vám moc díky a my se uvidíme u další recenze zase. Takže díky a čau čau.